Pytle práce. Štátní bohužel, nějaký idiot mě propíchal gumy dneska. No jsem, no teď mě vidíš už, jsem tady. Jsi musel půjčit auták od kamaráda, protože jinak bych to nestihl. Viděl jsi, co udělal? Vypni to! Ty idiot, víš, co jsi udělal, ty idiote? Co, kde? Kde? To tam... Dobrý den. Haló, já vás vůbec neslyším. Pojď sem, ty debile! Není slyšet tady se školu vůbec, co se stalo? Slyš, a mě nevidíš, ty vole, jsi... Pokažte, no do kelu. Tak já jsem si hned říkal, že to nějak drclo. Ježiši, Maria. To tady... Jsem si neříkal, že to drco, tak toto je pruser. To mě strašně mrzí, já se vám hrozně omlouvám. Fakt se vám hrozně omlouvám, ale... Za co se mi chceš omluvit? To je už je třetí tenhle měsíc, to mi nikdo neuvěří. Tady nemáte co dělat, to je povodňová zóna, vy tady nemáte co autem co dělat. Jak to? Tady se točí! To, že se tady točí, ale my tady vytočíme tady českou techniku. Hej! Prosím vás, počkejte, prosím. Mě zabije, tady se točí, ty idiote. Tady máme v těch vašich kasárnách, nebo já nevím, co tam je, maskérna, kostýmer, a to nevíš. Tady se točí těžká technika, to 55 se nedá jinak otočit, to jde jenom dopředu, dozadu. Podívej se na to letiště, co nemáš, ty debile. To trhá, to mě zabije, chlapí, co mě budou smát, to je hrozný. Prosím vás. Zavolím to. Máte to pojištěný, však to se to... Za pojištěný, já právě, to je půjčený. Ale říček je dobrý, podívejte, opička je tam taky v pořádku. Ne, a já vím, že jsem udělal chybu, ale vy jste taky udělal chybu. Tady nemáte co dělat, tady v Karlíně odstraňujeme povodňové škody. Jakým Karlíně? Tady... To si, odkud seš ty debile? Karlíně 10 km daleko. Včera odevřeli na magistrále, teda zavřeli poprdele ty pruhy pro autobusy. Je to úplně všechno, co mi teď budeš říkat, že teď vyděláváte škody po povodní. Tady, když ta pojistka nevím, jestli se bude vztahovat na... Ale ty neřeš pojistku, já vím, proč se to pojištění, proto mám půjčený, ty debile. Ale vy jste mi to taky poškrábal, velitel mě zabije. Cože jsem ti poškrábal, to je ten král, že se ti dá poškrábat, ty debile. Ty to zaš, ty je šrot už normálně. Zavolej velitele. Tady nemáte co dělat. Kdy natáčíme, vám neřekli, že my tady točíme normálně. Já jsem si neříkal, že vy jste ten herec. Nerozšilujte se, mě to opravdu brzí. Nezlobte se. Co s těma? Prosím vás. Říkám, zavolí mi velitele. Jinak to bude, teďka mi je to trošku směšné, mě nikdo neuvěří, že jsem tady tomu hercovi, vy jste ten pan Roden, že jo? Že se mi zajel v tankem autě. Podepíšete se mi, prosím vás. Prosím vás, podepíšte se mi tady na tance, ne! Prosím vás, pojďte sem. Tady je. Skoro mě zvlátil! Jsem se bál! To jsou ty náhradní teda. Děkuji. Ale přece jste přijeli značku.